Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu odpovím na 4 otázky, které mi položili diváci tohoto kanálu Stanislav, Richard a Martin. Přednedávnem jsem vám, divákům, nabídl možnost zeptat se mne na cokoliv z oblasti meditace, všímavosti, soucitu nebo psychoterapie. A pod videem Máte otázku na Jana Bendu se následně objevily otázky, o nich si myslím, že by mohli zajímat i další diváky. Pojďme se na ně tedy podívat. Začneme otázkou od Stanislava. Stanislav do komentáře napsal: Dobrý den, pane Bendo, jsem zmatený u regulace emocí. Ve vaší knize na straně 134 až 136 píšete o všímavém uvědomování pocitů, o přepnutí ze systému 1 na systém 2. Bohužel jsem si všimnul, že mě to vede k ruminaci a vědět, proč vzniká i vypnout přemýšlení s přijetím pocitu, mi nefunguje. Respektive se do emoce propadám o to víc. Tedy funguje zde opět jen přirozená disociace, kdy se zaměřím na něco jiného. Má se tedy u regulace emocí daný děj nějak přijímat, anebo měněním myšlenek, které spouštějí emoce, unikat? Všiml jsem si, že takovým způsobem mohu přenastavit daný kruh. Předem děkuji za vaši odpověď. Stanislava tedy zajímá, jak přepnout ze systému 1 na systém 2. A ptá se vlastně na toto. Je opravdu nutné přijmout to, co emoci vyvolává, anebo je možné záměrně změnit myšlenky, tedy kognitivně přehodnotit nebo přerámovat danou situaci, a tímto způsobem ovlivnit vznik nebo průběh dané emoce? Řekl bych k tomu toto. Stanislave, samozřejmě je možné záměrně měnit myšlenky, které hodnotí a interpretují danou situaci. To je v mnoha případech docela funkční způsob regulace emocí, kterému se odborně říká kognitivní přehodnocení. Není to však mechanismus, o němž jsem psal ve 12. kapitole knihy Všímavost a soucit se sebou. Jestli vás tedy ještě stále zajímá možnost transformovat pocit prostřednictvím všímavého uvědomění, porozumění a přijetí, dávejte teď dobrý pozor. Především je třeba pochopit následující. Nejde o to akceptovat situaci, která váš pocit vyvolává. Jde o to pochopit, co je to přesně za pocit, a akceptovat pak, že tento pocit máte. Jde tedy o přijetí pocitu a nikoli dané situace. To je opravdu velký rozdíl. Pokud byste tedy chtěl tento mechanismus vyzkoušet, přestaňte přemýšlet o dané situaci a zaměřte místo toho pozornost do vašeho těla. Uvědomte si, kde v těle prožíváte pocit, který daná situace vzbuzuje, na jakém místě. A pak si pokládejte otázku. Jaký pocit to je? Napadá mne nějaké slovo, které by pocit vystihlo? A když vás nějaké slovo napadne, vracejte hned pozornost znovu do těla. Jaké to je v těle teď? Změnilo se v tom těle něco? Hledání přesného slova můžete věnovat třeba 10 i 15 minut. Je to takový brainstorming. Hledáte slovo a sledujete tělo. Když najdete slovo, které váš pocit opravdu vystihuje, tělo zareaguje. Pokud pocit v těle zesiluje, možná se mysl brání tomu si připustit, že by to opravdu takový pocit mohl být. Pokud ale člověk výstižné slovo najde a připustí si, že je opravdu možné, že takový pocit prožívá, přijde úleva. A nebo se v těle objeví jiný pocit, který můžete stejným způsobem dál zkoumat. Pocity jako bezmoc nebo vztek jsou totiž většinou sekundární a jsou-li rozpoznány, většinou se pak objeví pocit, který je jakoby pod nimi.
A také strach často maskuje ještě nějaký další pocit. Je třeba se ptát, jakého pocitu se bojím. Ponížení, zavržení, selhání a tak dále. Často teprve, když rozpoznám, jakého pocitu se bojím, přijde úleva. Do té doby pocit strachu stále přetrvává nebo se vrací. Podrobnější popis této techniky, která se jmenuje focusing, najdete v knize Všímavost a soucit se sebou v kapitole 19. A nebo se podívejte do původní Gendlinovy knihy Focusing, která vyšla v nakladatelství Portál, a nebo třeba do knihy Síla focusingu od Anne Weiser-Cornell. Tam se jistě dozvíte víc a já zde mohu jen dodat, že focusing praktikuji 23 let každý den a vím z vlastní zkušenosti, že funguje. Držím vám tedy palce, abyste tento způsob práce s emocemi objevil. Je to velmi osvobozující a stojí to za to. Vydržte. A my můžeme jít na další dotaz. Richard se ptá. Ahoj Honzo, praktikuju dhammu a buddhistickou meditaci vhledu a klidu už 20 let a kdybych měl zhodnotit výdobytky mé praxe, asi bych řekl, že na nějaké základní bytostné úrovni se celkem neotřesitelně ustálila orientace na prospěšné kvality. Orientace na prohlubování etiky, klidu, vyrovnanosti, moudrosti, laskavosti, otevřenosti, soucitu s druhými a tak dále. V jedné oblasti však pozoruji jen velmi malý pokrok, a to je oblast studu, pocitů nedostatečnosti, not good enough, strachu ze selhání a z odhalení, že druzí odhalí, že jsem nekompetentní například. Je to velmi omezující, zejména v tom, do jaké míry jsem schopen sdílet své dary s druhými a být tak prospěšný pro větší okruh lidí. Máš k tomu nějaký komentář s ohledem na svou praxi, svůj výzkum a podobně? Tedy například zda je toto nějak typické, že se s tím meditující či klienti potýkají, že zrovna na tento aspekt meditace nezabírá a podobně? Nebo je to spíš prostě jen čistě individuální silná tendence? Po případě, o co je dobré meditaci doplnit, aby i tato oblast byla pokryta. Děkuju a zdravím. Richarda tedy zajímá, jak eliminovat pocity nedostatečnosti, strach ze selhání anebo z odhalení a čím meditaci doplnit, aby i tato oblast byla pokryta. A tady je můj komentář. Richarde, podle mých zkušeností je to docela typické. Tedy alespoň tady u nás, na západě, v Evropě, v Americe. Západní meditující totiž většinou mají emoční zranění z dětství, na jejichž zpracování není meditace všímavosti a vhledu určena. Mluvil i psal jsem o tom mnohokrát. Naposledy třeba ve videích, jak nebýt osvícený mimoň, nebo proč i Buddha potřebuje ego. Jak ale tedy můžeme ovlivnit maladaptivní sebevztažné pocity, jako například stud a tak dále? Na kognitivní úrovni může podle mne pomoci, když si všimneš, že na vzniku pocitu nedostatečnosti se vždy podílí nějaké naše hluboce zakořeněné jádrové přesvědčení, tedy představa, myšlenka. Například, jsem nepřijatelný pro druhé, jsem jen přítěž. Pocit studu vzniká vždy iniciován a podmíněn nějakou takovou myšlenkou. Všimnout si takové myšlenky ale znamená zachytit, že je to jen myšlenka, domněnka a nikoliv skutečnost. Když takovou domněnku zachytíš, můžeš se zeptat sám sebe. A co když je to jinak? Skutečně platí toto tvrzení vždy a všude, absolutně ve všech směrech a bez ohledu na okolnosti? A kdo si to vlastně myslí? A záleží vůbec na tom? Z meditačního pohledu je to jen pouhá myšlenka, která vzniká a zaniká. A my se s ní samozřejmě nemusíme ztotožňovat, pokud si ji všimneme a uvědomíme si, že žádný koncept nikdy není totéž, co realita. Koncept je koncept. Pokročilé intenzivní meditaci všímavosti a vhledu ostatně člověk zažívá vhled, že jakákoliv naše představa o já je koncept. A takový vhled může do značné míry sebevztažné pocity, jako je stud,
eliminovat. Dosažení takového vhledu ovšem obvykle vyžaduje opravdu hlubokou a intenzivní praxi a myslím si, že i pak pro každodenní život potřebujeme ještě něco jiného než jen tento vhled. Potřebujeme soucit se sebou. Potíž je v tom, že existujeme ve vztazích, naše traumata vznikají ve vztazích a také léčení našich zranění se dějí ve vztahu mezi námi a někým druhým. Trvalo mi léta, než jsem zjistil, že k tomu, abych se naučil mít skutečně soucit sám k sobě, potřebuji alespoň jednou v životě zažít, že někdo má soucit se mnou právě ve chvíli, kdy to nejvíc potřebuji, když jsem opravdu zranitelný. Nyní si myslím, že člověk se to fakt nemůže naučit sám. Je třeba mít někoho, komu jsem ochoten odhalovat ty nejbolavější pocity a kdo reaguje soucitně. Věřím při tom, že v Asii to člověk může zažít ve vztahu s meditačním učitelem. U nás ale málo kdy máme možnost vytvořit s meditačním učitelem tak blízký vztah, abychom za ním mohli zajít právě, když odkryjeme svá nejniternější zranění. Takže Richarde, k tvé otázce, čím je dobré meditační praxi doplnit, bych řekl psychoterapii. Terapeuti dnes mají celou řadu efektivních nástrojů přímo určených k léčení našich starých zranění a rekonsolidování našich maladaptivních schémat, nebo chceš-li vzorců či programů. Psychoterapie, na rozdíl od meditace, pracuje i s myšlenkovými obsahy, zajímá se o náš životní příběh. Fakt doporučuju. Kdyby se ti ale opravdu moc nechtělo, tak potom doporučuji sdílení v nějakém blízkém vztahu s někým, kdo tě nebude hodnotit, odsuzovat, kdo dokáže neradit, ale být jen s tebou ve tvé bolesti s porozuměním a soucitem. Tak se léčí stará emoční zranění a pocity studu ve vztahu. Moudrost nestačí, je třeba také soucit. A my se ve vztahu učíme téhle zkušenosti, abychom potom dokázali ten postoj soucitu mít i sami k sobě. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a v další části tohoto videa si zodpovíme ještě dvě další otázky, které položil Martin. První otázka od Martina je následující. Jak pracovat s emoční bolestí v sobě? Přednedávnem mi jedna moje známá říkala, že vždy, když na ní přijde špatná emoce, jako pocit úzkosti, smutku, zoufalství a tak podobně, že v tuto chvíli volí meditaci jako efektivní nástroj, jak nechat své bolavé emoce odejít, jinak řečeno, jak se od nich izolovat. S hrůzou jsem zjistil, píše Martin, že některé mindfulness techniky mohou být dvousečná zbraň a nástroj odstřihnutí se od svého emočního prožívání, podobně jako například alkohol, vyjídání lednice, hraní PC her anebo jiné copingové mechanismy. Místo utíkání od daného nepříjemného tělesného stavu je vhodné si prostě se svým nepříjemným emočním prožíváním sednout a se soucitem do něho vplout a zjistit, jaké poselství nám chce tento pocit sdělit? Ptá se Martin, představme si příklad. Máme ženu jménem Marlenka, která se cítí chronicky prázdná a sama neví, co vlastně cítí. Jak by mohla Marlenka postupovat? Mohla by se například zastavit, odložit všechny své únikové strategie a na 10 minut denně s pocitem prázdnoty jen tak soucitně být? Případně tomuto pocitu prázdna klást různé otázky? Jak by se dalo s takovým pocitem efektivně pracovat? Stručně řečeno se Martin tedy ptá, je vhodné si s nepříjemným pocitem sednout a se soucitem zjišťovat, jaké poselství nám chce tento pocit sdělit? Jak s pocitem emoční bolesti pracovat? Možná si vzpomenete, že jsem ve videu Mindfulness a narcismus upozorňoval na to, že někteří meditující používají meditací zostřenou mysl k tomu, aby se ještě rychleji a důkladněji distancovali od svých emocí. Tímto způsobem se z nich stávají všímaví zombí nebo osvícení mimoňové. Je ovšem otázkou, jestli je to i případ tvé známé Marlenky, Martine. Záleží totiž na tom, co přesně v té své meditaci dělá.
Prožívání emoční bolesti je většinou spojeno s velmi nutkavými automatickými obrannými mechanismy, které během zlomku vteřiny strhávají naší pozornost jinam. K takovým mechanismům patří například chtivost. Mnoho meditujících začátečníků například mylně očekává, že meditace všímavosti a vhledu by měla být příjemná, a tak jim připadá regulérní, že automaticky odvracejí pozornost od všeho nepříjemného a ulpívají na příjemném. To je ovšem tragický omyl. Ve skutečnosti si v meditaci máme všímat všeho, co se v naší mysli i v našem těle v přítomném okamžiku odehrává, tedy i obranných mechanismů i různých bolavých pocitů, které jsou jakoby překryté těmito obrannými mechanismy. Zde však zároveň narazíme na rozdíly v tom, jak s těmito pocity zacházíme v meditaci a jak s nimi pracujeme v rámci psychoterapie. V meditaci se učíme pouze sledovat, že každý všímavě zaznamenaný fenomén, tedy i každý obranný mechanismus a každý bolavý pocit, není-li blokován, vzniká a zaniká. A to nás zajímá, pokud máme spirituální cíl a chceme se vymanit z matrixu naší mysli, neboli ze samsáry. V psychoterapii nám ale jde o to se naučit, jak v samsáře spokojeněji žít. Je opravdu dobré pochopit tento rozdíl. Ani v meditaci, ani v psychoterapii pocity samozřejmě nepotlačujeme. Pracujeme však s nimi trochu jinak. V meditaci se učíme uvědomovat si pocity na tělesné úrovni a učíme se je akceptovat, ať už jsou příjemné nebo nepříjemné. Postupně objevujeme, jak pocity ani nepotlačovat, ani se jim nevyhýbat, ani na nich neulpívat. A v meditaci nás takový přístup posouvá dál, směrem k nirváně. Všimněte si ale, že v meditaci neřešíme skrytá poselství našich pocitů, tedy naše nenaplněné potřeby. Pomáhat nám řešit a naplňovat naše každodenní potřeby totiž není cílem meditace, i když to někdy může být vedlejší efekt. A tady číhá jisté nebezpečí pro ty meditující, kteří si myslí, že meditace je všelékem na všechno. Opravdu není. Meditace primárně neřeší osobní nebo vztahové problémy. K dovednému zvládání našeho každodenního života v samsáře potřebujeme spoustu soucitu a zároveň potřebujeme porozumět našim přirozeným potřebám a našim pocitům mnohem konkrétněji, než je tomu v meditaci. V první řadě si ovšem potřebujeme připustit, že v každodenním životě nějaké potřeby máme, že je můžeme mít, nebo spíš nemůžeme nemít. A že je výhodné tyto potřeby vnímat a se soucitem se o jejich naplňování starat. Pokud tedy prožíváme prázdnotu, smutek a osamělost, chybí nám blízkost. Smutek a prázdnota nám přinášejí informaci, že jsme buď ztratili blízkost sebe sama k nám samým, anebo neprožíváme dostatek blízkosti ve vztazích k druhým lidem. V obou případech je samozřejmě na nás, abychom si tuto blízkost vytvořili, pokud tedy již nejsme dětmi. Pokud však pocit osamělosti jen potlačíme, vytěsníme nebo odsuneme, bude naše potřeba blízkosti dál deprivována a pocit osamělosti se proto pravděpodobně brzy vrátí s ještě větší intenzitou. Z tohoto důvodu se mi líbí tvůj nápad, Martine, vést s pocity vnitřní soucitný dialog. Soucit totiž jednak nahradí automatický maladaptivní obranný mechanismus a navíc člověku umožní postarat se o danou potřebu, což Marlenka pravděpodobně nedělá. Dodávám jen, že jak už jsem uvedl v odpovědi na otázku od Richarda, u těch nejbolavějších niterných pocitů mnohdy míváme totální slepou skvrnu, pokud jde o objevení konkrétních možností, jak se o chronicky nenaplňovanou potřebu můžeme sami postarat. Vnitřní soucitný dialog tedy určitě často zafunguje, někdy se nicméně může stát, že nám samotným naše naučená bezmocnost neumožní objevit, jak lze potřebu, s níž pracujeme, naplnit. V takových případech je tedy dobré obrátit se na psychoterapeuta. A to samozřejmě platí i pro Marlenku. Opravdu je ale těžké odhadnout, co Marlenka v meditaci dělá. Vytěsňuje své pocity, anebo si je uvědomuje se soucitem a pozoruje, jak vznikají a zanikají?
a rozumí přitom tomu, jaké potřeby se v daných pocitech skrývají? Dokáže se pak o tyto potřeby ve svém každodenním životě starat? Ty jsi, Martine, nejspíš četl knihu Všímavost a soucit se sebou. A tak ti k dalšímu studiu lidských emocí a potřeb mohu doporučit ještě třeba nový a pro laiky dobře srozumitelný atlas 87 emocí od Brené Brown. I takovéto knihy nám mohou, myslím, pomoci porozumět našim přirozeným lidským potřebám a mohou nám tak pomoci rozvíjet tolik potřebný soucit k sobě. Ty, Martine, můžeš nicméně rozvíjet také soucit ke své známé Marlence. Tvůj soucitný postoj jí určitě pomůže víc než nějaké nevyžádané rady. Buď živým příkladem a vzorem toho, jak lze vědomě pracovat s vlastními pocity a potřebami, tak podle mne nejlépe pomůžeš sobě i Marlence. Martin mi ale položil ještě další otázku přes Messenger na Facebooku. Napsal mi: Dobrý den, rád bych se zeptal na otázku vědomé kontroly mysli. Přednedávnem jsem diagnostikoval, sepsal a následně nakreslil programy, které ovládají mojí mysl. Vytvořil jsem si sešit démonů. Mezi typické programy, které terorizují mojí mysl, patří obranné mechanismy, jako například vnitřní kritik, katastrofické scénáře, některé neurózy a tak podobně. Začal jsem tyto mentální konstrukty pozorovat s nadhledem a porozuměním a zkoumat mechanismus, jakým moje mysl funguje nejen v meditaci, ale i v průběhu dne na základě vašeho cvičení Ahoj démone z vaší knihy nebo cvičení Máro, vidím tě z knihy Nic než přítomnost od Jacka Kornfielda. Rád bych se zeptal, do jaké míry dokáže být takovéto vědomé uvědomování si mentálních procesů mysli efektivním cvičením. Dokáže člověku pomoct, aby žil šťastnější a vědomější život při dlouhodobé praxi? A když budu dostatečně pozorný, může se stát, že se tímto vědomým pozorováním dokážu některých programů, démonů, kteří zotročují moji mysl, trvale zbavit? Mám ještě další otázku. Všiml jsem si, že i když ztratím pozornost a naplno mne stáhne některý z mých programů, je tu jakoby takové automatické upozornění. Pozor, ztratil jsi se. Jakoby si mysl sama uvědomila, že se ztratila ve svém obsahu a potom to následovném upozornění myšlenka, ve které jsem se ztrácel, automaticky končí. Je toto automatické uvědomění rostoucí pozornost? Martine, to automatické upozornění, na které se ptáš, je známkou rostoucí všímavosti. To je všímavost a nikoliv pozornost. Good for you. Dále se, Martine, ale ptáš na techniku krocení démonů v nás a zajímá tě mimo jiné, jestli je možné se některých programů démonů trvale zbavit. Než se dostanu k odpovědi, rád bych zde nejprve objasnil divákům, kteří o technice personifikování obranných mechanismů jako démonů nikdy neslyšeli, že jde o psychoterapeutickou techniku inspirovanou srílanským šamanským rituálem Tovil a tibetským tantrickým rituálem Chod. Přičemž nakladatelství Maitreya vydalo o obou těchto rituálech knihy. Kniha Tovil je psána odborně. Je to původně disertační práce Beatrice Vogt, bývalé manželky Mirka Friby, která zkoumala rituály Tovil na Srí Lance. Kniha Pečuj o své démony je pak psána populárním a pro laiky velmi dobře srozumitelným jazykem. Obsahuje velmi užitečnou typologii démonů, s nimiž se v našem vnitřním světě můžeme setkat, a nabízí opravdu velmi jednoduchý postup takzvaného krmení démonů, který může aplikovat opravdu kdokoliv, i když třeba nemá žádné zvláštní znalosti o tom, jak fungují obranné mechanismy, niterná emoční bolest a tak podobně. K tvé otázce, Martine, bych řekl, že vlastně nejde o to, alespoň v naprosté většině případů, se démonů zbavit. To by byla škoda. Jde o to je transformovat, zjemnit a vybavit je soucitem. Když démonovi porozumíme, přestaneme s ním bojovat a začneme s ním soucítit, démon se promění. Změní se způsob, jak démon funguje.
Namísto nelítostného vnitřního kritika, který nás jen schazuje a zraňuje, se například démon změní na laskavého poradce, moudrého interního auditora, který nás podporuje ve chvílích, kdy se nám nedaří a přináší důležitý feedback a inspiraci. Nechtěj se tedy svých démonů zbavovat, Martine, raději je dál studuj, veď s nimi dialog, poznávej je. Zkoušej odhalit jejich hluboce skrytý záměr, který je dobrý. V tom je to tajemství. Vědomý dialog s našimi vnitřními démony je fantastickou praxí rozvíjení soucitu k sobě. Nikoliv jen soucitu s naším vnitřním zraněným dítětem, ale i s obranným mechanismem, který kdysi v našem dětství dával smysl a chránil nás, a nyní je třeba jej updateovat. Naše vnitřní rozštěpenost a boj s některými našimi částmi nebo programy nás jen vyčerpává a nefunguje. Je třeba démona skutečně poznat a pochopit. Pak se démon promění a již není na škodu, ale ku prospěchu. Léta jsem tuto metodu používal u sebe i u klientů a garantuji ti, Martine, že vede k nalezení naší ztracené vnitřní síly. Pozvi své démony na kafe a zajímej se o ně. Budeš překvapený, co se od nich dozvíš. Tak a to je pro dnešek vše. Odpověděl jsem na 4 otázky a k dalším se třeba dostanu někdy příště. Pokud sledujete tento kanál a máte nějaké další otázky týkající se meditace, všímavosti, soucitu nebo psychoterapie, pište je prosím jako komentáře pod video Máte otázku na Jana Bendu. Pokud tam nějaké vaše otázky přibudou, jistě si časem opět najdu chvíli, abych na ně odpověděl. Nyní se loučím a přeju vám, buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.